Jde pro zajímavost, 12V baterie do BMW i3, jo. Je úplně jedno, jakou máte specifikaci toho bavoráku, všechny jsou tam stejný. Je baterky. Důležitý je, že Origo má kapacitu 20 Ah, tahle má 21, 12V jasných. A startovací proud takzvaný, jo, to je maximální proud, který je schopný, nebo je schopná ta baterie dát, takže 350 Ah. Jo, tohle je od značky Xite, dělá se ještě USA, Varta, Banner a podobně. Jo, důležitý, co je, tak je třeba tady to označení. To ITX24HLBS. Podle toho, když zadáte na internetu, tak vám to nějaký ty baterky dohledá. Jo, tohle ta byla docela skladem, není to úplně top, ale zase jsem nechtěl dávat hodně peněz už. Jo, stála nějaký 2138 Kč. Což není úplně, nebo 136 korun, což není úplně hrozný a budeme doufat, že zase vydrží, jo, jinak balení je úplně klasika, návod, respektive jenom takový popisek, co to umí, neumí, jo, úplně standardní informace o baterii, potom montážní materiál, jak tam máte připojit svorky, to bude určitě zajímavý. No a pak samotná baterie, jo, jinak k tomu obalu ještě, když se koukneme, jo, tak tady jsou nějaký, ono teda píšu, že to je na motorku, to je sranda, jo, že je to vlastně auto a je to na motorku, jo, nejlepší řešení pro vaši motorku, báječný, takže, to nějak dáme, aby byla představa, jak ta baterka vypadá, to je ona. Jo, důležitý, vrlá, to znamená, že je uzavřená, má ventil, neměla by se z ní odpařovat vlastně destilovaná voda, jo, když tam ta baterka se nabíjí, je tam tenhle ten vrla, tak v podstatě by to tam mělo být uzavřený a až když je nějaký problém, to znamená, že ta baterka je přebitá, tak potom tím ventilem by to uteklo ven, jinak vlastně by měla být zcela bezúdržbová, nic by se nemělo dolívat. Jo, jinak dá se najít taky pod tímhletím označením na tom internetu AGM1223 a najde vám to přímo tuhle baterii. Takže jen takhle v rychlosti něco pro baterku do BMW i3.